Recording, ty hovado. Cože recording, co? Vole, jsi jak sprostej, ne? Co brečíš, vole? Ale kde jsou všetci, vole, Elian, vole, a takový, vole, hobitka, vole, čuzá, vole. To je ve Free Video Pocket, vole, hobitka. Free Video Pocket, vole, mixtape tam dám, vole. Tematický kroužek. Vydáme to tam, vole. Přizví, ty jsi ten admin, vole, hodí k nám. Koho? No tu v to Free Video Pocket. Tu gadžu? Ty jsi gadže. Počkej, vole, já na ní nevidím. Počkej, Tak si kup brýle, vole. Nemám mu té? Nemám mu té? Mám mu to, ale my přeřveme. Počkej. Channel switched. Buddy was moved out of your channel is recording. Předal, kámo. Čau, hobitko. Vypoukujem ju. Já už jsem poukoval. Pouk o. Nemluv jak zapičený. No ty jsi vypičený. Cože jsi? Vypičený. Nerozumím? Rozumíš. Nerozumím? Dáme si kinder vajíčko. Promiň, nerozumím ti. Ty rusak. To ty vravil? Uděláme sraz, vole, v Ostravě, poruba, čínské nudle, vole, 20 korun. S kuřecím masem za 75, vole. A jaký, vole, pražáky, vole, Ilian, vole, takovýhle, vole. No stress, vole. Aber sex. No, Leo Beránek, Leoš. Mareš, hej, Leo TV, naladil jsi to někdy? 5krát, vole. Ty vole, A víš, co bylo nejlepší? Co? Já jsem tu stránku našel, vlastně to není stránka, ten kanál jsem našel. Vole. Kanál? Ne, to jsem našel, když jsme ještě jezdili s tatou na chatu a my jsme měli čerstvě tu kartu a já jsem to tam prolistoval a teď to tam začalo úplně řvát, vole. Vy máte chatu? No však hnedka vedle baráku. To si děláš srandu, ne? Nedělám, vole. A No, teď já jsem to tam jel a teďka spal, vole, a teď on úplně, a teď to tam začalo řvát, vole. A co jsi říkal, že jsem, co? Ty opičáku? Forčubičko. Počkej, zavřu si dveře, kámo. No, dobře. Toto je love song. DJ Yeti. Hej, krtku. Co je, antilopo? Co je? Ty kočičáku. Čau. Dáme si, vole. Jak to dělá ten? DJ Getty? Getty. DJ Getty. Pretoria. No, toto je love song. Toto je love song. Čekuj mixtape. Vole, still full. Ping-pong, vole, nebezpečný sport, vole. Za hospodou uděláme koncert. Vstupne 600 korun. Ty vole, také levné. To ani rytmáč nebere. Rytmák. Vole, Explosion sraz, vole, jsem tady už půl hodiny, vole, a tady nikdo není, vole, 18 minut zpoždění, vole. No nevím, co tu dělají ti chudové, vole. Vole, Johnny přijde, vole, až v 10, vole, to už tu nebudu. Ale hovno, budeš tu. Ne, já ti to nakazuju, vole. Ne, ty mi to nakazuješ, Ty mi to nakazuju. A já ti říkám, vole, vždycky se Šmajdou zkoušíme, vole, ty fialový, vole, a co furt brečíš, vole? A žužový, vole, rtěnky, vole, já mám rád malinovou, vole, a on prostě, vole, jede na vyšeň, jako víš co, a zkoušíme, no jasné, vole. a jak sladíš? No, jako ty 2 cukry. 2 cukričky, jo? No, 2 takový teplý, jako. Jo, ty si je dáváš na to teď předtím. No. Hej, žena. Ne, chlap. Co bude na snídani? Sex. Co bude na oběd? Sex. Muž si dá ptáka na topení a manželka se ptá, co děláš? Ohřívám ti večeři.
A víš co, jako dám si asi track, vole, s DJ Getty. Getty, vole, DJ Mars, Druids, vole, to bude mixtape, vole. Mixtape Logic, Clipa Pretorian. Pak se dostanu, vole, na úroveň Sergy, vole, a prostě, Kundy pojebané dupaci, chcete vychulit pelu a strašně se kamarádit. Ty vole. Serega. Knajte, ty jsi frajer, vole. Ne, to ty, Fortuno. Byl jsem dojat. To bych řekl. Ty vole, to bude milion zhlédnutí, Cítíš to? To bych řekl. Vole, šel jsem si pro mýdlo. Co? Zahnul jsem se pro mýdlo, šmajdo. Co tu řveš? A co gadgetka, vole? To tvé žena, vole. Moje, a Sauter s ní píchal. Jo, sorry, ty pícháš, vole, s tím, jak se jmenuje, vole, ten Ze čurák. šmajdu píchal jenom a Sauter. Ne, vole, s tím chujem ne, s Niem, Fuj. vole. Ne, z Debbie, vole. Si tě snažíš zbalit, poznat ti to zrbí, vole. Viděl jsi, vole? Ne, ale možná, že jo. Jarmila Nováková, vole. Jo, tak to jsem viděl, ona má kudrnaté vlasy, ne? Aha, červené. No jo, tak to jsem viděl. Celý Ty- nebo, vole. Jsem se lekl, vole. Píčo, hřbitov, vole, jsem na hřbitově s forem, vole, EEčko, vole, aktiv EEčko, vole, 46, level 75%, 14, vole. Ty drž hubu, ty jsi neaktivní, vole. Jsem aktivní. Tak určitě. Co řveš, vole? Hej, cesty domů běží, Cesty domů? Fakt? Yeah. Co to říkáš, ochu? Ale klid, vole, už dobrého buzarti, nějak se zasmějem, něčemu dobrému. Tě najdu nějaké vtipy, vole. Nějaké vtipy, vole. Už jsem ti říkal o té ženě, o tom sexu, vole, o hřívání večere, vole. Ne. Ne, vole, no, tak už se jako žena, chlap teda říká prý, co je na snídaní, vole, a žena mu říká sex, vole, co je na oběd, vole, on mu říká sex, vole. A tady chlap se postaví, vole, k topení, vytáhne tam ptáka, vole, a víš co, a ta bába se ptá, vole, co děláš, vole. A on jí odpovídá, prý ohřívám ti večeři, vole. Ty vole, to bylo vážně vtipné. Ty vole, já jsem to ještě nikdy neslyšel, teď čtu na Facebooku, vole. Na Fibíčku. Ale chápeš, vole, uděláme track, vole. A píšem tam, vole, skurvený Getty, vole, něco takového, vole. Čo takový hejty, ani neuvidíš, že to fanpage, vole, Getty, vole. Bracho, si zajebal, vole, Explosion, vole. Jsem zajebal. Vole, tady si udělám reklamu, vole, tady udělám, vole, kdo chce trička Explosion, vole. To, co udělal Lian, to, co mám na úvodní fotce, já, Daniel Filko a Petr Hubáč, tak tam Ty to jsi bude hubáč, a ty pílko, špilko, tak, vole, špilka, budeš ti říkat špilka. Petr Koblíček, vole, Koláč teda, sorry, a tam to pěkně bude, tam uvidíte tu úvodku. Jako víš co, jako jestli máš problém jako s mým příjmením, tak jako jo no, beru, ale jako nevím co znamená filko, třeba to znamená kokot, vole. No jako pedofilko, jako něco takového, vole. No jasně, třeba. Filcká, vole, takový, vole, to už jsem si zvykl, kámo, hej, to je mi jedno, vole, někdo mi říká i krtek, nevím proč, vole. Ty jo, budeš krtek, vole. Ale krtek, vole, vyhramal se z nory, vole, čo, povinu se tak na nějakém serveru, vole, až budu hrát s tebou, vole, s takovýma chujema jako Ilian, vole, a budeš se jmenovat krtek, ne krtek. a pomenu se jenom krtek, vole, žádný nejez, vole, ne, já budu krtek nejez, vole, nebo krtek se vynořil, vole, jenom takového, vole. A víš co, ale možná, že mi tak říkají kvůli lyžáku. Já když jsem měl na lyžáku a když jsem spadl, tak jsem se tam ponořil, vole, tak jsem tam zahrabal na krtek, vole, krtek, vole. A pomůžu se velké K, vole, R, velké T, E a velké K. Tvoje žena se prý utopila a to si jako nemohl zachránit. Ty vole, ona mi spadla tak rychle z náručí, vole, až jsem mu opíchal, vole, tak ale dobré. No víš, já neumím plavat a ona byla uprostřed vany. Co jsi tam udusil, jak to nebylo, holené, vole, tak si řekl, jdi do prdele, utopím tě, vole. Ty bylo, Ty vole, ty jsi nějaký agresivní.
Hej, uděláme let's play na Lineage 2, vole. Ne, víš, co jsem dneska dělal? Co jsi fraps, ne, jsi frapsoval, vole. Ne, vole, já jsem dělal CS:GO server svůj vlastní, vole. Vole, pozvi mě tam na paintball. Je tam problém, vole. Jaký? Paintball bych klidně zapnul na ten server, ale dostanu se na ten server jenom já, vole. No, Já jsem totiž zapomněl heslo. Ty jo, kdo ne? Že jo, cigán, hej, more. Getty, vole, Getty dělal, vole, na Minecraft server, vole. Byl tam jenom on, ale prostě Getty, vole. Prostě Getty, já musím mít AFK, prostě nebreč. Ty jdeš fakt AFK? No, asi tak jako 3 minutky, no, ale trvá mi to asi 7, no, ale já to zkrátím. Jako 3 minuty, jo? A co jdeš dělat? Jdu navštívit kamarádku. Kde? Kousek odsud, zatím. 3 minuty? Vole, jde navštívit mamku, vole, dolů, do toho, vole. A tak Knighter, vole, takový divnej typek, vole, takový chuj, vole, teď ho budu pomlouvat, mě možná slyší, možná ne, to je jednou, vole. Ale co bych o něm řekl, vole, no, takový mixtapeový, vole, chuj z Frýdku místku, nebo kde bydlí, vole. S Gettym, vole, rapeřili, vole, na schodišti a za barákem, vole, a doteď jsou to mistři, vole, v oboru. No a já nevím, vole, Ostrava, vole, street rap, vole, a takovéhle věci, vole, na to mimo, vole. Chápeš to? Ale prostě, co bych dál řekl, ne? Teď řeknu něco o sobě, vole. Já jsem prezident Morávie republiky a moc se mi tam líbí. Hlavní město je Ostrava, nebo Studénka. Měli jsme ve Studence vzácný hosty. Vzácným host byl Johnny a nějaký ještě chuj, nevím jestli tady Johnny někdy byl, ale byl to vzácný host. A Moravia republika, Studénka prostě, jo. Já vím, jako prostě hrajem, vole. Jinak, co bych ještě řekl, hraju hru Lineage a moc mě baví, vole. Jsem level 46, vole, 85%, ty vole. A úplně, vole, vyjebané, vole. Jsem čekal na manu, vole. Uši, jako takový zhrnutí k tomuhle serveru, vole, a k tomuto charu, vole. EEčko, vole. Rozdává manu, rozdává heal, ale aby to dalo manu sobě, vole. To je úplně, vole, blbý, vole. Proč to EEčko nedá sobě manu, vole, a já to nechápu, vole. Čo ti jebe na gebolo. Hej, složíme tu nějakou, vole, dáme si tu nějakou písničku. Jebeme na to, vole, Rosaldo. Jebem na to, jebem na to. Wup, wup. Jebem na to, jebem na to. Jebem na to. Toto jsem ho naučila, jeho sporty táto. Tvoj tátko Records. Ja. DJ Getty. Posluchaj má rytmus. Ta holka v mém sklepě ani neví, že ji někdo vidí, že nad ní někdo honí. Serega. Mixtape Logic Klipa Pretorian. Ty píču. Betonová rasa, chápeš, betonová rasa. Ta víra dělá zázraky tam, kde Bůh selže. Je to nuda, vole, už to asi vypnu a nechám to těm hejtujícím exploziáncům, vole, přehrát. Protože tohle je, vole, vyhovaný, ale ještě Pikachu, vole, tady hodím, vole, pouk a končím, vole, s tady tímto vyjebaným natáčením, vole. A tento sraz je pěkně zajebaný, vole. Stop recording, please. Recording, ty hovado. Cože recording, co? Vole, jsi jak sprostej, ne? Co brečíš, vole? Vole, kde jsou všetci, vole, Elian, vole, a takový, vole, hobitka, vole, čuzá, vole. To je ve Free Video Pocket, vole, hobitka. Free Video Pocket, vole, mixtape tam dám, vole. Tematický kroužek.